a dvousedlové roustry byly označeny vždycky lomeno 1, 315, 319. Takže rok 1934. Pan Jan Klápa. Musíte ho obejmout přes ramena, aby se zda vešli. Příště moje auto bude takové. Ne řidič, ale spolu je s tím. Radový číslo 64, BMW 327, pardon, 328, pan Jan Kiška, senior, vyměnil automobil a přivezl ten správný, závodní, takže toto je čistokrevná 328, přihlášen byl původně z 327, a tady je 328, další.